Když jsme zderivovali polohový vektor poprvé, dostali jsme novou veličinu, která nám říkala, jakým způsobem se polohový vektor vyvíjí s časem. Byla to rychlost. Stejně tak můžeme zderivovat polohový vektor podruhé, získáme zase informaci, jakým způsobem se vyvíjí ta předchozí veličina, to znamená, jakým způsobem se vyvíjí rychlost s časem. No a není jediný důvod, proč bychom to samé nemohli provést s vektorem rovinného úhlu. My totiž víme, že vektor rovinného úhlu musí nějakým způsobem záviset na čase, jinak by byl konstantní a tedy nevykonával by se nebo neprobíhal by žádný pohyb. To znamená, vektor rovinného úhlu je funkcí času, tedy funkcí skalární proměnné, a tím pádem, pokud my zderivujeme takovýto vektor podle času, tak dostáváme zase novou fyzikální veličinu vektorovou, která nám říká, jakým způsobem závisí ta předchozí veličina, to znamená, jakým způsobem závisí vektor rovinného úhlu na čase. No a tou nově vzniklou veličinou bude vektor úhlové rychlosti omega. Stejně tak zase, jako já často se vracím k těm oborovým veličinám, protože mezi úhlovými a oborovými veličinami existuje jistá souvislost, tak stejně tak, jako měla klasická oborová rychlost jednotku metr za sekundu, to znamená, měla jednotku to čitatele, tedy té derivace, nebo toho, co derivujeme, což byl polový vektor a jednotka polového vektoru je metr lomeno jednotka času, tedy metr za sekundu, říká nám, kolik metrů urazí hmotný bod za čas, tak v tomto případě jednotkou úhlové rychlosti nebo vektoru úhlové rychlosti, ale zároveň i jednotkou velikosti úhlové rychlosti, tedy jenom úhlové rychlosti, je jednotka toho, co derivujeme, to znamená jednotka vektoru rovinného úhlu podělená jednotkou časem. To znamená, říká nám ta veličina, kolik radiánů, nebo tam nejde říct, kolik radiánů ujede hmotný bod s časem, ale jaká je ta změna úhlu v radiánech během nějaké jednotky času, konkrétně tady během sekundy. Pokud máme takovýto vztah, to znamená, můžeme si zase zpětně dopočítat i vektor rovinného úhlu. To znamená, osamostatníme si vektor rovinného úhlu, na pravé straně dostáváme omega krát dt, můžeme zintegrovat v nějakých mezích, to znamená od počátečního po konečný rovinný úhel a zde to máme od času t0 do t. Když integrujeme, dostáváme fi minus fi 0, je rovno, ten integrál tady necháme, protože to je to, co nás zajímá, omega dt, a když osamostatníme vektor rovinného úhlu, dostáváme fi 0 plus tento integrál. To znamená, stejně zase jako u obvodových veličin, pokud jdeme zpětně a integrujeme, musíme znát, ne tentokrát i počáteční polohu, ale tentokrát musíme znát i počáteční úhel, který svíral ten polový vektor nebo ta momentální poloha s naší osou x. Stejně tak, jako šel polový vektor rozepsat velikost polového vektoru krát jednotkový vektor, tak v tomto případě víme, že vektor rovinného úhlu lze rozepsat jako jeho velikost krát jednotkový vektor k, což pokud dosadíme do tohoto vztahu, tak dostáváme omega je rovno derivace f krát k podle času. No a my víme, že už derivujeme součin skalární, to znamená nejdřív zderivujeme první neznámou podle času, druhou opíšeme a plus první opíšeme a druhou zderivujeme, a jelikož derivujeme tady v tom druhém členu jednotkový vektor k, což je vektor rovnoběžný s osou z, což je konstantní vektor, to znamená, tento člen je vektor nulový a toto je tedy vektor omega, to znamená, někdy lze pouze zderivovat ten úhel, středový úhel podle času a přidělit mu pouze směr osy z. Nicméně my víme, můžeme odhadnout, že tentokrát už
pro pravotočivý systém, pro pravotočivou souřadnou soustavu, se může stát, že budeme zakreslovat na osu Z vektory i do záporných hodnot. Proč tomu tak je? No, existují samozřejmě drtivá většina případů, kdy máme vektor phi zadaný, tak jako jsme si ho zadali v minulém videu, to znamená, ta derivace vyjde buď konstantní, anebo vyjde kladná, nicméně může se stát, a například, když budeme mít vektor rovinného úhlu zadaný jako třeba kosinus t, krát jednotkový vektor k, takovýmto způsobem může být zadaný jednotkový vektor, nebo pardon, vektor rovinného úhlu, a pokud nás bude zajímat úhlová rychlost, tak ta bude derivací této funkce a tím pádem minus sinus t krát k, to znamená, půjdeme do záporných hodnot na ose z, protože nám tady čas samozřejmě být záporný nemůže, bude tam kladná hodnota. To znamená, půjdeme do zase záporných hodnot na ose k, nebo dalším příkladem takovéhoto vektoru může být třeba t na minus prvou, to znamená 1/t krát jednotkový vektor k, to znamená, ta derivace vyjde minus 1/t na druhou k, to znamená, s rostoucím časem zase půjdeme opačným směrem. Tím pádem, pokud máme nějakou tu kružnici, zde máme třeba polohový vektor R, zde je phi, to znamená, ta omega může jít tedy i do kladných hodnot a i do záporných hodnot. No a právě vztah mezi orientací vektoru rovinného úhlu a mezi vektorem úhlové rychlosti nám říká, jestli se jedná o pohyb proti směru anebo po směru hodinových ručiček. Jestliže je vektor úhlové rychlosti stejně orientovaný jako tedy vektor rovinného úhlu, znamená to, že se jedná o pohyb proti hodinových ručiček a jedná se o pohyb pravotočivý. A pokud je situace opačná, a tedy vektor úhlové rychlosti je opačně orientovaný, než v tomto případě opačně orientovaný než vektor phi, jedná se o pohyb po směru hodinových ručiček a tím pádem o pohyb levotočivý. Tak, to bychom měli vztah základní pro výpočet úhlové rychlosti, co nám říká, jaká je jednotka. Můžeme se přesunout k nějakému konkrétnějšímu příkladu. Můžeme si v podstatě zadat ten samý příklad, co jsme měli, nebo zadat vektor rovinného úhlu takovým způsobem, jako v minulém videu. To znamená, tam jsme měli vektor phi je dán pi t k. Takovýmto způsobem jsme měli zadaný vektor rovinného úhlu. To znamená, tam byla taková situace, že jsme měli x a y, trajektory byla kružnice, x a y, a tam byla taková situace, že ten polový vektor se měnil s časem takovýmto způsobem. To znamená, v čase 0, když dosadím 0 sekund, tak byla ta hodnota úhlu nulová, to znamená, nacházeli jsme se zde, za jednu sekundu urazil půl kružnici, za dvě sekundy celou kružnici, za tři 1,5, za čtyři 2 kružnice. To znamená, to jsme si řekli v minulém videu. No a pokud my chceme znát tu omegu, tedy úhlovou rychlost, vektor úhlové rychlosti, tak zderivujeme ten polohový vektor, pardon, vektor rovinného úhlu, a tím pádem získáváme pk, což je tedy konstantní vektor, a když nás zajímá jeho velikost, tak je tedy jenom pi radiánu za sekundu. Tedy nám říká, že ten hmotný bod urazí po té kružnici π
pí radiánů za sekundu. No a v podstatě, aniž bychom my předtím znali, že existuje nějaká veličina úhlová rychlost, tak přesto už jsme si v podstatě tuto skutečnost uvědomili, že za jednu sekundu urazí půl kružnice, tedy pí radiánu. Jedna sekunda, půl radiánu, dvě sekundy, jeden radián, tři sekundy, dalších půl radiánu, za čtyři sekundy dohromady dva radiány. To znamená, že za každou sekundu mi ten hmotný bod urazí nebo způsobí změnu toho rovinného úhlu o pí radiánu. To znamená, tady máme v tomto případě konstantní rychlost, kdybychom chtěli nekonstantní rychlost, tak by tady musela být jiná závislost než lineární, to znamená třeba T na druhou a už by se nám i ta rychlost s nějakým časem měnila. To znamená, vyšlo by nám tady pí T a teď tím pádem v první sekundě by ta rychlost byla pí radiánu za sekundu, v druhé sekundě už by ta rychlost byla dvojnásobná, tedy 2 pi radiánů za sekundu, 3 pi radiánů za sekundu a tak dále a tak dále. To znamená tolik k základům úhlové rychlosti. Zase vracím se k minulému videu. Úhlovou rychlost i vektor rovinného úhlu si probereme mnohem podrobněji v tématu rotace nebo pro otáčivý pohyb, kde se bez těchto veličin neobejdeme. Nicméně zase opakuju, že i pro popis křivočarého pohybu je nutno, nebo je třeba mít nějaké základní znalosti o těchto úhlových veličinách.